A už se nám to vystřelilo. Na dráhu Lidiáš Luftým. Všichni, kteří jsou vepředu, tak už jsou. Kluci, nestrkejte tam ty hlavy. Nebo na základě a už vybíhají vepředu. S obou broudařů je na tom lépe naše Vemínko. A už jsou tu i Savičáři. Tak se podívejme na náběr vody. Máme vodu, ale nám ještě cíkala, co se jde, že se nemohli přijít.